Dobrý den, vítejte v Jsme zpátky v naší sérii o NAS a koukáme konkrétně na Synology Disk Station a navážeme na předchozí video, na jedno z těch předchozích videí, kde jsme si ukazovali, jak se nastavuje RAID. To byl takový jeden z prvních kroků, abychom mohli začít naše NAS zařízení vůbec používat rozumným způsobem. Abychom se vůbec rozhodli, jaký typ RAIDu třeba budeme chtít použít. No a potom, co to máme nastavené, tak je samozřejmě na místě asi vytvořit nějaké takzvané sdílené složky. Co to vůbec je sdílená složka? No, můžeme se rovnou podívat. Začneme tím, že půjdeme normálně na naší ploše na File Station. A když se takhle otevřete File Station, tak zjistíte, že žádná sdílená složka není k dispozici. Co to znamená? No to znamená, že máme síťový disk, který je určený primárně pro to, abychom mohli sdílet data třeba s nějakým dalším zařízením nebo s nějakým dalším uživatelem a my tam zatím žádnou sdílenou složku nemáme. Tedy zatím to nefunguje, zatím to ještě není úplně dotažené dokonce. Pokud budeme chtít vytvořit novou sdílenou složku, tak musíme přejít na sdílenou složku v nastavení nebo kliknout na tlačítko OK pokud tam nic takového nemáte a dali byste třeba Storno, tak byste viděli, že v rámci té File Station, tohle je název samotného NAS, takže zatím vůbec nic není. My máme možnost buď tady kliknout na vytvořit a vytvořit novou sdílenou složku, nebo je to samé nastavení v rámci ovládacího panelu, tady je přímo sekce sdílená složka. A já bych upřímně doporučoval, abyste šli tímto způsobem, protože tady je přece jenom trochu více možností potom nastavení. Takže dáme vytvořit a tady se nás to bude ptát, jaký bude název, kde to bude vlastně umístěné a pár dalších podrobností. Tak já dám název, to budou třeba dokumenty. Popisek je čistě pro mě, nepotřebuju to tam ani vyplňovat, protože je to tak nějak jasné. Umístění. Pokud máme pouze jeden svazek v rámci našeho nasu, tak máme pouze jeden svazek i na výběr. Nicméně pokud byste měli více svazků a zase vracíme se zpátky k našemu videu o raidu, kde jsme trochu nakousli téma svazků, tak byste si mohli vybrat, na kterém konkrétně to bude. Pokud chcete z nějakého důvodu i omezit viditelnost tohoto toho, téhleté složky sdílené v rámci třeba místa v síti, v počítačích, ve vyhledávání, tak to můžete skrýt. Stejně tak můžete skrýt složky a soubory pro uživatele, kteří nemají oprávnění. A také můžete povolit takzvaný koš. Koš znamená, že pokud se náhodou rozhodnete, že smažete určitý dokument nebo určitý soubor, který bude v této sdílené složce uložený a později zjistíte, že jste to třeba udělali omylem, tak máte koš. To znamená, že všechny ty soubory se totiž nesmažou okamžitě, ale přesunou se jenom do koše a vy je můžete potom obnovit. Ohledně tématu koše se budeme také tomu zaobírat a bude na to samostatné video. Takže já určitě zatím povolit koš dám, i když třeba ho nebudeme mít dokonale nastavený. No a pak je určitě také jedna z věcí, která některé z vás může zajímat a to je šifrování. Máme možnost totiž automaticky ty sdílené složky šifrovat. Znamená to potom, že si vybereme určitý šifrovací klíč, pak ho dole pod tím potvrdíme a taková složka v rámci samotného diskstationu bude zašifrovaná. Abyste to chápali trochu lépe, tak šifrování znamená, že pokud například by se stalo, že vám někdo odcizí Synology nebo vám někdo vyndá disk z toho úložiště a bude se ho snažit připojit třeba nějakýho nějakého jiného počítače nebo do jiného Synology, tato konkrétní sdílená složka bude zašifrovaná a nebude možné z ní ta data úplně jednoduše dostat. My se ovšem tématice šifrování a Synology budeme věnovat ještě více do podrobna, protože upřímně řečeno záleží také na tom, jaké Synology zařízení konkrétně máte. Některé podporují velice pokročilé šifrování a tomu budeme věnovat nějaký další video. Takže já zatím nedám šifrovat tuto složku, mám povolený koš, nic dalšího úplně nepotřebuji, potvrdím OK, Tak a dostal jsem se tím do dalšího kroku v podstatě, protože to, že jsem vytvořil sdílenou složku, ještě neznamená, že jsem hotový. Zároveň je totiž potřeba také nastavit, kdo by do takové složky měl mít vůbec přístup. Tak já určitě řeknu, že guest, což je host, nebude mít žádný přístup a jediný, kdo by tam měl mít přístup, jsem já a to čtení a zápis, tedy kompletní přístup. Pokud bych dal jenom pro čtení nebo čtení a zápis i pro hosta, tak by to potom znamenalo, že člověk, který by se připojil k síti, třeba bych si pozval kamaráda domů a on by se připojil přes moji Wi-Fi a viděl by tam právě Synology, tak by se byl schopen k těmhle dokumentům dostat z určitých okolností ještě dalších. Takže já určitě nechci, aby tady někdo měl přístup jiný než já, dokonce ani admin nechce, aby měl přístup. Přístup bude mít opravdu jenom uživatel Lukas. V některých v případech je také důležité, akord v momentě, když máte Synology nastavený třeba v rámci firmní sítě, máte ho propojený s Active Directory, tak tady je potom rozbalovací menu, kde jsou interní uživatelé systému, což je právě třeba anonymní přístup, místní skupiny nebo uživatelé, kteří jsou právě z Active Directory nebo z LDAPu nebo z dalších adresářových struktur. Tedy je vždycky nutné si vybrat i správnou tématiku toho, odkud chceme uživatele vzít. Tak dáme OK. No a samostnou složku tady máme nastavenou. Je tady povolený koš. A pokud dám upravit, tak se mohu zpátky dostat do toho celého nastavení, které jsem před chvíličkou potvrdil. Tím jsme sice vytvořili sdílenou složku, nicméně to, jakým způsobem se k té složce dostaneme, to je ještě druhé téma, také poměrně obšírné, a týká se právě souborových služeb. No a tím budeme pokračovat zase v dalším videu. Tak na viděnou. Tak a co dál? Líbilo se vám to video? No tak nám dejte like a přihlašte se k odběru, ať vám žádné další neunikne. Vydáváme je totiž pravidelně. Doporučujeme vám také video, které vidíte vlevo. Je to jedno z těch našich posledních. Víte, že pro vás máme i pokročilejší videa a témata? Na EduTV Premium. Chcete se dozvědět o této službě více? Tak pojďte na start.edutv.cz. Máme tam pro vás jak ukázku, tak i slevu na první předplatné. Tak na viděnou.